Dnes uvidíte. Všechno nejlepší. Co to do prdele je? Detektor lží. 3000. A teď řekni nějakou lež. Podvedl jsi mě někdy? Samozřejmě, že ne. Všechno nejlepší. Je, ty jsi vzpomněla? Jak bych po minulém roce mohla zapomenout? Nevím, o čem mluvíš. Nemůžu uvěřit, že jsi mi nedala nic k narozeninám. No sám jsi mi říkal, že tě mám překvapit. A tak jsi mi jako nedala nic? No a koukni, jak jsi překvapený. Líbal jsem se s tvým přítelem. No. Cože? A koukni, jak jsi překvapená. Je to skvělý pocit, jsme překvapený spolu. Odcházím. Já odcházím první. A vůbec, to je můj byt, vypadni. Buď vůbec rád, že ti dávám nějaký dárek. Není to tak dávno, co ses mě pokusil na mé narozeniny podpálit a já skončila v nemocnici. Zlato, zkus příště nejdřív svouknout svíčky a teprve potom začít pojídat dort. Hashtag není zač. A víš, že to dává logiku? A cože to pro mě máš za dárek? No, podívej se. Tampony. V televizi říkali, že se dá s něma výborně plavat, jezdit na kole, posilovat a hrát volejbal. Při menstruaci, Britany. Jo, a jak to můžeš vědět? Jsi přeci kluk. Britany, víš, co je nejlepší dárek? Co? Další dárek. Vážně, to je paráda. Tohle určitě oceníš. Co to do prdele je? Detektor lží. 3000. Jsem si 100% jistý, že to je termoska na čaj. Iluze. No, zapni to. A teď řekni nějakou lež. Okej. Okay. Jsi hezká. Asi je to rozbitý. Má to hlásit lež? Tráva je modrá. Takže... Nope. Funguje to. Jsem hnusná. Ten detektor lži je pravděpodobně na brunetky. Gay? Ale zlato, kolik lidí se na tebe otočilo, když jsi šla minulý víkend domů z klubu? Kolik? Všichni! Dokonce i ženy! Máš pravdu, jsem kočka. Cože? Nejsi kočka, jsi člověk. No jo, vlastně. Proč jsi mi vlastně dala detektor lží? Abychom konečně odhalili, jestli tvůj přítel lže nebo ne. Britany, ty jsi prostě moje nejlepší kámoška. Druhá nejlepší kámoška. Třetí? Fajn, nemůžu tě vystát, ale za tohle máš rozhodně plusové body. Vidíš? Mluvím pravdu. Super. Ale jak to udělat? Nejdřív se ho zeptej na absolutní pravdu. Dobrý nápad, Britany. Dobrý nápad. Lásko? No? Máš dvě oči? Cože? Tak máš dvě oči nebo ne? No, mám. Myslel jsem si to. A pak se ho zeptej na nějakou lež, abys věděl, že to funguje. Aha, jo. Lásko, no. Máš rád moji mamku? Úplně jí žeru. Já to věděl. Co to bylo? Termoska na čaj. Chutnalo ti včera jídlo, které jsem ti uvařil? Byla to mňamka. A ten zbytek, co jsi vzal do práce, snědl jsi ho? Jo. Proč ta termoska vydává zvuky? Je to termoska z edice Star Wars. Aha. Podvedl jsi mě někdy? Samozřejmě, že ne. Miluju tě. S kým jsi mě podvedl? S nikým. S Evženem? Ne. S Theodorem? Ne. Začíná jméno toho člověka, se kterým jsi mě podvedl, na písmeno A? Ne. Na písmeno B? Ne. Na písmeno B? Ne. Tak určitě jsi mě nepodvedl z Britany. Je to holka. Určitě ne. Z Britany? Jsi gay? Ano, se mnou.
Jak jsi mohla? To je pomsta. Za to, že jsem se líbal s tvým přítelem? Ano. OK, to chápu. Ale ty? Jak jsi mohl? Ty jsi se líbal s jejím přítelem? Ne. Do hajzlu. Je konec. Takže není konec? Je. Super. Myslel jsem, že je konec. Ty za ním nepůjdeš? Ne. Detektor lží prozradil, že konec není, takže se nebudu zbytečně namáhat chůzí. Ty mrcho. No dovol. A vůbec. Kde jsi vzala klíče? Dveře byly otevřené. Brittany, byla jsi tady někdy bez mý přítomnosti? Ne, to bych si nedovolila. Ukradla jsi mi někdy nějaký peníze, protože tady v poslední době mizí peníze. Ne. Okej, ježiš. Kolik jsi mi ukradla peněz? 10 korun. 100 korun. Už si ani nespomínám. Fajn. 10 786 korun českých. To je hodně peněz, Brittany. No, já mám rakovinu. Koupila jsem si drahého psa. A pojmenovala jsem ho rakovina. Budu k tobě upřímný, Brittany. Naše přátelství je lepší než kdykoliv předtím. Jo? Ne, asi ta nejhorší kamarádka, kterou jsem kdy měl, a vypadni! Na co čekáš? Myslel jsem, že třeba lžeš a chceš, abych zůstala. Ne, opravdu chci, aby si vypadla. Tak já jdu. Vypadni! To je kráva. Ježišmarja, vím, že to není kráva, to se tak říká, pane bože. Vyzkouším to ještě na kamarády. Hej, než odejdeš, nezapomeň dát odběr, like a taky zvoneček, aby ti dorazilo upozornění na nové video.